Takže ahoj, já bych vám tady chtěla představit revoluční bloček Analog od značky Boboblock. No, co bych vám o tom řekla? Začnu tím, že má dvě barevné variace, bílá a černá. Budu pracovat s černým. Vzadu má takovou nádhernou pevnou pacičku, kterou vytáhnete. Vytáhnete to a co tam nevidíte? Nádherný bloček, který je v černé matné barvě. Má tady krásně vystouplé Analog. Má tušku, která se vyjde kamkoliv. Je tam na ní úplně úžasný slogan Zachyť svůj nápad. A tady je guma, jo. Otevřete, máte tam linky a z druhé strany máte čtverečky. Takže já vám ho hrozně doporučuji, protože prostě nemusíte tahat sebou nějaký papíry, který se vám zmuchlají v tašce a tušku, která se vám vždycky poláme. A tohle tam prostě hodíte v obalu a nemusíte se o to starat. Takže já se tady s vámi loučím s bločkama Analog a určitě si je kupte, je to fakt super.